Au. Au. Máta. Tak vám to tady udělám. No, prostě pak vám to tady natočím. Ještě. Já mimochodem lidi. Ahojte, ukážu vám tekon. Au, své pejsky. Roni, ajoj. Ajoj, to už to dno chovalo. No. Jo, on Roni kutrápil před 8 rokama. On jí kousl. A ona tady to měla to prostě ukouslí. Že jo, Roni? A promiňte lidi, že dlouho nevyšlo žádný video. Ale já jsem prostě měla zaracha. Čopak. Jo a ještě něco vám chci ukázat, jo. Hele, jo, já jsem u nich, jo. A poslouchejte. Oni prostě vždycky začnou fňukat. A já za nima tak ještě 2krát jdu. Asi. Tak ahoj.